我觉得我这是一个美řekni, že to bolelo, jo? Sonja tady podporuje rugby, je to jasný. Ahoj, Titi. Bacha beton. Se nám červená vaří, že už si tam dala své fotky. Podívej se na ně, jo. Zaměli vystupovat, to bylo až příště. Ne, nezlomu vás. Zaměli jsem. Jo. Ty jsi debil, Titi. Teďka to trselo. Je to tam. Je to tam. To je, já masíru, já nemůžu. No, musím běžet. Gladiátorské zápasy, jo. Jaký jsou sázky? Žádný, nikdo ne... Žádný, Gigi. Můžeš se tykem sadit, ale já vím, Nevím, ta holčina, co to...